Tak já vás zdravím u svého dalšího videa a tentokrát to video bude trošku kratší, ale přesto obsáhlé a plné zkušeností. V tomto videu se dozvíte, co se vyplatí koupit v Lidlu a co už ne, konkrétně z ručního nářadí. Tady mám zástupce kleští, konkrétně štípačky Powerfix, což je značka Lidlu, stejně jako Parkside nebo Ultimate Speed. Kleště v Lidlu nikdy nekupujte. Tohle to je absurdní hrůza, jo. Já třeba, když jsem vybíral štípačky od konkurenční firmy, což byl Stanley, tak tehdy v tom krámě jsem se podíval u všech štípaček proti světlu na čepele a tam, kde byly nějaký mezery, kde prosvítalo světlo, tak ty jsem prostě nechal zpátky v regále. Tyhle ty neprosvítaly. Jo, bohužel to platí i u těch dražších značek, i u těch levných. To znamená, když máte možnost se na ně v krámě podívat, podívejte se na ty čepele. Výjimka by byl nějaký Weidmiller, Knipex a podobné značky, kde si můžete být 100% jistý, že ty štípačky budou naprosto perfektní. Jo, to samý. Nekupoval bych tam žádný z kleští. Žádný kleště mě od Parkside nebo od Powerfixu nikdy nenadchly. To znamená, pro tohleto do Lidlu neleste. Další věc jsou šroubováky. Šroubováky má Lidl v celku slušný, jako samozřejmě, že je nemůžete porovnávat s Vihou nebo s Weidmillerem, to ani náhodou, jo. Já třeba ten Weidmiller, já je používám i někde jako sekáče, protože oni to prostě přežijou, jo. A vím, že se k ním takhle můžu chovat. K tomuhle tomu Parkside se chovejte podobně asi, jako kdybyste měli Proteko nebo Simco. To znamená šroubování úplně v pohodě, ale ne, abyste s tím dělali nějaký vykopávky. Jo? Ty šroubováky si nechají koupit po jednom, v malý sadě a ve velký sadě. A já jsem s nima spokojený, mám je na domácí bastlení a jsem tam nějaký projekty a úplně jsou v pohodě. Jenom pozor, většina těch sad má pouze pH a nemají PZ. To jsou ty křížový, tedy pH, tohle je zóna PZ, jo, a pH je bez těch zoubků. Tohle je pH 2, tohle je nějaká PZ 1. Tady máme PZ 2. Jo, jenom pozor na to, některé ty sady nemají PZ. To znamená, že PZ 2 se dá šroubovat pH 2 a PZ 1 se dá šroubovat spíš pH 0, si myslím, než pH 1. Jo? Takže na to pozor jenom. Ale to je všechno. Z těch šroubováků já je můžu doporučit. Další kategorie jsou stranový očko plochý klíče. Tyhle ty konkrétně jsem koupil v takovýhle velice hezky vybavený sadě od nějaký prťavý šesti až po 21. Pravda, užil bych ještě 22, 24 a 27, ale to by ta sada taky byla skoro dvojnásobná. Jo, takže tohle to na nějaký běžný použití úplně bohatě stačí. Ty klíče v podstatě obecně se dá říct, když se k ním budete chovat jako ke klíčům a ne jako k nějakému kladivu, tak s nima nebudete mít žádný problém, to platí o všech. Jo, tady se mně trošku nelíbí ta povrchová úprava, ona je jako takovej šmirgl, mně to není moc příjemný. Jo, já mám osobně radši tyhle ty leštěný, anebo takový ty pololeštěný, to znamená tohleto, jo, to je takový ten pololesk. A tady mám teda o mnoho radši, než tyhle ty, který působí velice lacině. Každopádně ty klíče jsou docela ohebný, jo, ale rvát s nima samozřejmě, že něco můžete. Každopádně pozor, ne aby vás napadlo na to nasadit trubku a pověsit se na to, to ani náhodou. Ale pro normální použití jako člověk se k tomu chovat můžete a vydrží vám to. Klíče mají výhodu v tom, že se dostanou vám přidržet šroubek někde, kam se jen tak lehko nedostanete. V podstatě utahovat nebo povolovat, to se vám s nima asi moc nepovede většinou, protože to nebejvá potřeba. Většinou se používají pouze na nějaké přidržení něčeho blbě přístupného a k tomu jsou dobrý. A tyhle ty konkrétně z Lidlu jsou velice ohebný, to poznáte v záběru, ale nepraskají nebo hejbají se nic, jako myslím netrvalo, takže ty jsou v takovéhle sadě. A na občasnou práci je můžu v pohodě doporučit, já jsem je používal chvilku na profi
a naprosto v pohodě to dávali, až na to znatelný prostě ohnutí. Další kategorie, poslední v tomto videu, ale nejzajímavější, jsou očkoplochý, kloubový, ráčnový. Klíče. Očkoplochý, kloubový, ráčnový klíč. Nevíte, že potřebujete, dokud ho jednou nepoužijete. Je to výborná věc na nějaký špatně přístupný šroubky a matky. V podstatě tam, kde se nedostane ráčna, tam se v drtivý většině dostane právě tenhle ten klíč. To znamená, když máme nějaký šroub, který má nad sebou nějaký balkon a ráčnu vy tam nestrčíte, ale strčíte tam úplně v pohodě běžný klíč, tak je dost pravděpodobný, že se vám tam vejde i tady ten a ohromně vám zrychlí práci. Na místo přehmatávání děláte jenom tohle. A máte hotovo. Ohromně zrychlí práci. Výborná věc. Já to používám v práci velice často, používám to i v soukromém životě velice často a jsou opravdu bezvadný. Ještě před rokem a půl se nechali koupit ráčnový kloubový očkoplochý klíče v takovýhle sadě nějako za 500. A když jste chtěli značkový, tak jste museli sáhnout do kapsy minimálně čtyřikrát hlouběji. Říkám minimálně. Za stejnou sadu. V dnešní době naštěstí už se ty ceny dost snížily, protože poptávka po těch klíčích už trošku klesla, protože trh nasytil, bych řekl, že i hodně ten paraxaj s těma klíčema. A díky bohu ty ceny klesly na normální lidské hodnoty. V této sadě konkrétně máte osmičku, desítku, třináctku, čtrnáctku a sedmnáctku. Osobně bych radši vyhodil tu čtrnáctku, tu jsem v životě nepoužil, a místo ní dal buď to šestnáctku nebo devatenáctku. Každopádně ty klíče mám velice rád je používám každou chvíli v práci i doma a držej naprosto v pohodě. Někoho může trošku překvapit tady ta vůle. Ta je u všech klíčů stejná a nezhoršuje se. Myslím si, že bude asi na schvál. Jo. Protože to mají všechny klíče. Další věc je, když si všimnete ten klíč, je tady užší a tady širší. To je z jednoho důvodu. Když utahujete něco a máte tady nějakou překážku, třeba nějakou stěnu, tak utahujete a najednou to tření mezi tím klíčem a tou stěnou je vlastně tak obrovský, že vy ten klíč ani nevytáhnete. Ani ho nevytáhnete. Jenomže tady to je užší, čili vy ho můžete vrátit a pak už ho vytáhnete. Protože tady to je užší než tady. To je velice chytrá věc. Dneska bohužel jsem narazil na věc, která nejde tím vychytat, a to je, když máte tady okýnko a utahujete, matka vám zaleze i s tím hráčňákem do toho okýnka, no a jste v háji. Nakonec jsem to musel tuším majzlíkem odklepat. Jo? Ale klíč to přežil. Že tyhle ty klíče, i když vypadají trošku vachrlatě, máme je na dílně několik sad a všechny držej zatím. Z tuším 25 klíčů byl jenom jeden špatný od výroby. Reklamace proběhla úspěšně, máme nový kus. Jinak tyhle ty ráčnový, kloubový, očkoplochý klíče jsou naprosto v pohodě. A moje poslední rada zní, pokud budete kupovat nějaký klíče z jiný sady, třeba značkovější, tak pozor na jednu věc. Ono, to balení těch klíčů má větší vliv, než si myslíte. Nejhorší je ty klíče mít vlastně rozházený po celý brašně, to je budete věčně hledat. Já mám u všech klíčů rád právě takovýhle plastový balení, protože někam přijdu, potřebuju tam něco dělat. Dobře, vytáhnu celý ten plast s těma všema klíčema a dám ho tam někam na stůl nebo na nějaký volný povrch. Ty klíče mě seberou nějakých 15x25 cm na tom stole a mám je krásně seřazený, pokud mě teda z toho nevypadají, a odebírám si jenom ten, který teďka zrovna potřebuju. Co opravdu nemám rád, jsou klíče takzvaně v hadru, jak já říkám. To je navinutý textil, kde ty klíče vlastně máte nastrkaný. Ten textil vy si musíte rozvinout po celém stole. Teďka vám to zabere metr a půl místa na tom stole. Máte ho plný toho hadru s těma klíčema a na tom hadru byste mohli klidně podávat štědrovečerní večeři, jak je velký, jo. Přitom v něm máte jenom 5,5 klíče. Takže za mě určitě
Takovýhle balení je vždycky nejlepší, minimálně za mě, protože zabírá minimum místa, je kompaktní a i když ho dáte na stůl, tak je pořád malý a zároveň přehledný. Takže to teda shrneme. Kleště nekupujte v žádném případě z Lidlu. Šroubováky na domácí bastlení, případně lehký profi, naprosto v pohodě můžete. Klíče, plochý, fajfkový nebo ráčnový očko, plochý kloubový klíče můžete koupit, když se k ním budete chovat jako lidi a nebudete je používat jako kladivo nebo na ně nebudete dávat trubku, tak vám ty klíče i vydržejí. Každopádně rozhodně uděláte líp, když na nějaký ultra profi použití koupíte kvalitnější značku, protože konkrétně tyhle ty klíče nejsou moc pohodlný do ruky, čekal bych, že se jim bude za chvilku odpadávat tady ten povrch lesklej. Jo, to se děje běžně tady na tom druhu klíčů úplně běžně. Mně se to teda stalo u jednoho šíleně drahého značkového, opravdu značkového, ale měl stejnou povrchovou úpravu a stejně se voloupal, dokonce dřív než tady ty Parksidy. Jo, ale stane se vám to dřív nebo později. A tady ty hráčnový vám můžu opravdu vřele doporučit. Takže to je pro dnešek všechno, já se s vámi loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím na shledanou.